Dobrý den, dnes vás zdravím z Orlických hor, z obce Olešnice, která je ideálním místem pro rodiny s dětmi, jelikož se zde nachází 3 sjezdovky. V létě zde můžete jezdit na kole nebo pěší turistiku. A právě zde mám pro vás jednu velice zajímavou nemovitost, která díky svému umístění a velikosti může plnit funkci penzionu, apartmánu či vícegeneračního bydlení.